Nerdi, co se to s náma stalo? Dřív to bylo o vědě, technice a ponížení. A dnes už je to jen o sexu. Stali jsme se symbolem úspěchu. Show business, reklama, média. Stal se z nás idol. Nikoho už nezajímá, jestli seš chytrý. Důležitý pro ně je, že tak vypadáš. Takže do reklamy nedá to maká. A všichni chtějí vypadat jako my. Ale nejsou my. Je to past. Můžeš se snažit vypadat, jak chceš. Na VUT na to kašlem. Prozradí tě to, co máš v hlavě. Tak následuj svůj mozek. Nebuď idol. Pojď na VUT. Nejsem idol.cz.